Čau, dneska budu zkoušet tarazítkovaný mramor, nebo tak nějak bych to asi nazvala, vypadá to jako mramor. Každopádně je to rychlovka a dneska vám ukážu, jak na to. Já jsem si připravila základ, nechtu, udělala jsem takovou nějakou tělovou bázi, co jsem prostě měla pod rukou. Ten základ je asi na vás, může být klidně bílý, klidně černý, růžový. Myslím si, že zrovna tato kombinace bílo-zlatá, kterou budu dělat, bude vypadat dobře jak na tělovém základu, tak na bílém základu. Tenhle razítkovaný mramor je teď hodně vidět na TikToku a na Instagramu, tak jsem se to rozhodla taky vyzkoušet, jestli se mi to zadaří a jestli ten výsledek bude stát za to. Protože to vypadá opravdu cool a když si s tím člověk vyhraje, tak si myslím, že ten design bude rychlej, snadnej a ve výsledku ten design právě třeba, když ho bude tvořit nechtařka, tak podle mě tento trik ulehčí hodně práci a ušetří hlavně práci. No a trik je tedy v tom vzít si nějakou destičku, já jsem si vzala takovéhle průsvitné desky, aby byly hladký, na to si nanesu ten barevný razítkovací lak, barevná kombinace je samozřejmě na vás, no a nanesu si tam tu barvu a pak ji rozetřu tou stěrkou. A tím se mi vlastně vytvoří takový ten mramorovaný efekt, marble efekt, nevím jak to úplně nazvat, možná takový nějaký čmáranice jenom, ale vypadá to za mě tak jakoby hezky meramorově. Tady to zkouším, úplně se mi to na první pokus nelíbilo, právě že je to snadný i v tom, že to můžete v rychlosti odlakovat a jet na novo a obtisknout tam prostě ten design znovu. Já si to vždycky setřu, mám tady ten vatový tamponek namočený v acetonu, v odlakovači klidně, to je asi jedno, co použijete. A je právě dobrý ho mít trošičku namočený víc, abyste na to mohli připlácnout to razítko a vždycky to razítko jenom zakroutit, a ono se to z toho razítka vlastně hezky v rychlosti setře a urychlí vám to práci. Pak už stačí jenom prostě razítkovat to, co si přeberete z té destičky, z té podložky na to razítko a nasměrovat to na nehet tak, jak vlastně chcete, jak se vám bude líbit. Tady ten design je vlastně kouzelný v tom, že si tam můžete na ten nehet natisknout, co se vám přetiskne, jak se vám bude líbit, protože prostě si to Buď přetisknete tak, jak se vám to líbí, nebo to prostě uděláte úplně od znova. Je to rychlý, je to snadný, myslím si, že to je super. Akorát mě trošku bolela hlava z toho odlakovače, ale nevadí. Tady jsem třeba nabrala hodně té barvy, tak jsem čas obtiskla zpátky na tu destičku, no a design je dá se říct hotovej. Pokud mi na tom razítku zbyde nějaký ten obtisk, takový třeba zajímavý, vypadá ten vzor hezky, tak to přetisknu klidně ještě jednou, na to vůbec to nevadí. A je to fakt pěkný, rychlý, strašně se mi to líbí. Dá se říct, že všechny ty designy, které jsem narazítkovala, tak jsem je nechala, kromě toho prvního, protože ten se mi tak nějak úplně nepovedl a nebylo to vončo. Všechny ostatní designy jsem se vlastně na těch připravených typech nechala, protože za mě vypadaly fajn a nebylo potřeba to nějak předělávat. Tady se mi to třeba zrovna úplně nelíbilo, tak jsem to přetiskla prostě na tu desíčku, očistila, přidám trošku barvy a jedu znova. Není to úplně nic složitýho a naopak je to právě velká rychlovka. A akorát si musí pracovat rychleji, protože ten lak samozřejmě zasychá. Když už ten lak zaschne, tak prostě všechno odlakuju nebo si vezmu čistou část vlastně těch desek a pracuju dál. Při práci třeba v salonu bych asi úplně každou tuč má ranici zaschlou neodstraňovala, ale prostě bych jenom ty destičky poposunula, abych měla prostě čistý volný prostor. Na reálných nechtech by se dalo asi pracovat s pílovou ochranou, ale za mě úplně není potřeba, protože já razítkuju i bez toho a prostě vždycky si to jenom odhrnu tu barvu okolo kůžičky, setřu prostě třeba tenkým štětečkem, abych to neměla prostě na tom rozhraní kůžičky a nechtu, aby mi tam nezatek topcoat, zatopuju to a očistuju až po topcoatu. Takže takhle bych to dělala i s tímhle designem, dá se říct. No a tady už můžete vidět výsledek. Dejte mi vidět, co na něj říkáte, jak se vám líbí, jestli se vám tyhle designy líbí. Já jsem vytvořila takovou zlatotělovo-bílou variantu, protože těch černobílých je vidět všude hodně. Dejte vědět, jak se vám líbí, no a já se budu těšit zase u dalšího videa. Ahoj!